další úspěšná pořádka z minulého roku. Jsme tady loni rok sami ve páté místo. Potrněme s Vladimírem Machoněm. Loni pátí tady na spáření story. Takže to je vysoko nastavená laťka. Takže co budete dělat takhle, co byste to třeba obhájili do páté místo nebo ještě vylepšili? Chtěl bych každopádně hodně, protože mám spektrativní městské finalizaci, protože mám dostal superlak. Teď bych to mohli všechno vesílené, tak nedoufě, že bych to nedal. Všechno vesílené, co? Že, dobře, zeptám se ještě spolu se jak s tím Bečkem Žigulíkem, protože třeba se dodal hodně v tom autě. Jo, je to, všechno pevně už to není, už jsem pevně zestavený. Posílený posádka, je tam pevně zakleslou tábule, takže hoši, přeměnujeme, ať je to zase tak krásný jako loni, ať jste zase tak vysoko, jak chcete a hodně štěstí. Takže ještě jednou první číslo 7 a Petr Němec a Vladimír Machoň, Bečko a Rada 2020, VFTS. Děkujeme do VFTS, tady uvidíme ještě dvě a jsou v plným právě v popředí výsledku a listiny, protože lidi tady usadili druhé a páté místo. No a Mm-hmm.